Už od založení linky 291 v roce 2003 se může východní kraj Nového Města chlubit mimo jiné autobusovou zastávkou Větrov. Ale není se čím chlubit. Minibusová zastávka je schovaná uprostřed domu Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, mezi Karlovým náměstím a IB Pavlovou, trochu na jih od tramové zastávky Štěpánska, na konci ulice Viničná, nebo jestli se to dá nějak líp specifikovat. Jednoduše, zastávka je k ničemu, ale zrušením by vznikla na 291. hezká mezera v jízdním řádu, tak tu pro pořádek zastávka je. Má dvě nástupiště, které dělí neviditelné zúžení ulice. Obě mají dvě lavičky a podivný, ale pro linku 291 klasický označník. Obě stojí u zdi, jižní u obyčejných domů, severní pak u parku psychiatrické kliniky s kostelem svaté Kateřiny. Po obou zastávkách je přechod a pak Viničná ústí do křižovatky ulic Lipové, Kateřinské a u nemocnice. Jediná ulice, která tady zmiňuje Větrov, je pod Větrovem, kousek západně odtud, ale toto místo, vlastně kopec, je Větrov nazýváno odvždy. V zastávce se vlastně kromě principiální zbytečnosti nic vyhnout nedá, takže získává podle nového hodnocení za pocit 61%. Jezdí sem zmíněná 291 z IP Pavlovy na Karlovo náměstí, využití zastávky taky není úplně nulové, ale přesto není na znamení pravděpodobně jenom kvůli charakteru celé 291. Za realitu 52%.